Telefon na hřbitově, kdo to kdy viděl? Je tam někde zašitý, já ho nevidím. Tady běhají a nemají zbraně, nebo já nevím, co tady dělají. Já nechci vystupovat. Ještě jednu ránu snesu sice. Ale je dobrý, že jsou bez zbraně. Já bych je odprásk, ale oni se náhodou můžou splašit a zjistí, že zbraně mají. A to už bych nepřežil. Tady jdou. Zase jdou vlevo. Šediví lidi divní. Jsou podezřelí. Zajedu je. Tak. Dolů si měl jít. Ježiš, tady jich je. Tak to jsou asi nějaký dělníci, no. Ty gangstery už jsem zajel. Já to půjdu vyřešit ručně, než to je mě. Vypadá to, že už tady nikdo nestřílí. Těch tady ale je, na to mi ani nevystačí plamenomet. Musím si přehodit zbraň. Na co jsem si to přehodil, na nic, na pěsťovku. Ho netrefím, i když je bezbraný, tak ho netrefím. No tady prostě v tom se to nedá. No konečně, oba najednou. Tak, ještě někdo. Jsem zvědavý teda, co budu dělat, až potom vylezu ven. S těma poldama. Kde je ta šipka zase? To je strašný. Ne, on leze ven. On chtěl utíct ven. Doufám, že neutek, že tam netrefil. Tam ho v životě nechytím. Parchan zdrhá. No, ale ještě je tam jiný. Já se tady procházím. Jsi nějaký taky šedivý? Hele, já už nemám zbraň. Jsi šedivý, tebe zapálím. Sice jsi byl asi nevinný, ale nemáš mít blbou barvu. No, takže já už mám jenom plamenomet. Já zkusím teda jít tudy, jestli náhodou tady není vevnitř. Což by mě zachránilo, není. Takže on je někde venku. No. To znamená, že já musím jít do lakovny. A to je doprava dolů, tam do týmí známý. Teď otázka, mám tam jít s tou načatou limuzínou, která může být teoreticky výdržnější. Ale už je taky načatá. Já to zkusím. Než tady čekat na nějaký auto, který možná ani nepřijede. Přijedou nejspíš policajti. Jenže s tím nezajedu do lakovny s takovýmhle krámem. To se nevytočím. Sakra. No, budu to řešit, až ten problém nastane. No, jde to dobře. Zatím. Lidí se bát nemusím. Můžu je zajíždět veselé, to je fajn. To je vždycky jako dobrý bonus, když po mě jdou všichni poldové. To měl být. On bouchnul, ten je blbej. No, ale teď začne ten problém, o kterém jsem mluvil. Hezky, já jsem se tam trefil. O, mně to vyšlo. A dokonce to byla speciální limuzína. Která by ani třeba přelakovat jít nemusela. Když byla misoidní. No, já teďka potřebuji najít toho páprdu posledního. Snad posledního. Zajed ho. Vymalováno. Doufám, že mi to nepřičte poldu. Co pak to tady máme? Banky. Armůrek. Ježišmarja, zajedu nevinnýho. Teď už nesmím. Ještě, že zahnul. No ale teda nevím. Vždycky, když jsem dělal nějakou takovouhle misi, takhle složitě a dlouho. Že už se to skoro vedlo, že to vypadalo, že to dám. Tak se to vždycky zvrtlo. A failo to. No, tam jsou telefony, které budu teďka brát.
ale ta věc mezi nimi to je samopal, to víme. Pistolka tu teda rozhodně nechci do ruky. Že ten vůl mohl utíct za tu dobu někam úplně na druhý kontinent zase. Co je tohle? No to už jsem zajel druhýho člověka, nevím, jo. Teď už bych si ale mohl vzít normální auto. No, co s tím? Dobrý, no, Polda do mě nabourá. Von do mě. A jde po mě. A jenom jeden, na něj kašlu. Potřebuji vyřídit tohohle člověka a pak můžu řešit nějaký Poldy. Aspoň, že je to trošku silný ta limuzína, to tady vyhazuje ty auta. Tak se tady tolik nezaseknu. Zajeď ho. No to nezajelo. On sám sebe nezajel. Ježíš, kam zase jedu, zase někam dovnitř. Kam ten pakuň odešel? Je tohle to možný? Bude někde úplně nahoře vlevo v rohu, ne? Musím za ním pěšky, jenže já nevím, jestli ho pěšky dohoním. Plamenomet si vemu. Kdyby přišel Polda ke mně, abych ho sejmul. No tak takhle to nepůjde. Takhle ho nedoženu. Polda v zádech, jo. Ten půjde po mně. Já ho zabiju, půjdou po mně dva. To už známe, jak to dopadne. Takže já bych měl jít prostě do lakovny spíš. A zkusím takhle nějak vyděsit, aby šel do rohu. Tam by se mohl seknout. No, když se seknu akorát já. Já jdu tudy. Tak. Takže tímhle způsobem přejdu celou mapu, dojdu až dolů. Tam mi uteče. Si musím vzít nějaký auto, to nejde takhle. No tady zrovna skončí silnice, když se rozhodnu vzít si auto. No, tak to dopadne, jak jsem říkal. Zas to nedopadne. No. Proč to auto za mnou nejede, abych se ho ukrát? Ježiš, to je taky pakovo, neumí šlápnout na plyn, musím ujet naproti. Jdou po mě dva. Když někoho potřebuji dohonit, tak snad nemůžu se tady vyhýbat lidem. Tak ty hajzlíku. On tam utek ještě někdo. Takže do lakovny. Počkat, já jsem tady. Tady bych měl najít lakovnu tu jinou. Takže to mě zabásne Polda, ale to by mi teoreticky tolik zas nevadilo. Mě by vadilo, kdyby mě zabili. Tady by měla být někde ta lakovna. Tady zrovna ne. Kdybych měl chvíli času se podívat na mapu, že jo. Tady. No, sláva. Takže aspoň něco. Jako, je to sice hezký. Ale to, že jsem tady vyřešil nějakou blbost a ještě jdu tady zajet posledního snad člověka, vůbec nic neřeší. Protože 0 životů, 1 násobič, 150 tisíc, naprosto, po ničem. Ufí, sakra. Tak ten bude zase na druhé straně města. Kdyby radši skočil do vody a zabil se. Ušetřil by práci všem. Ne, počká, to asi není už člověk. Kaštán. Je? On se tady zasek. A když přijedu já, tak se odsekne. Změním si to na samopal. A jen co vylezu, tak počkej. Hajzlíku. Mission complete, no. Takže mám celých 200 tisíc skoro. To je Maryland. Tak já můžu jít pro další. To znamená, že tady ty v prostředku jsem už udělal, že? Ale mám zase v prostředku. Jde po mně Polda Parchant. Já to věděl. No a zrovna, když sakra jsem se tam chtěl podívat. Ale tam si stejně nic nebylo.
Takže zase do lákovny. Velebrna. A schovaná. Co to je? Násobič. Děkuju. Jako co jinýho, no. Jako při nejhorším bych mohl tu hru dokončit tak, ježišmarja, že bych ukradl asi 3000 aut a prodal je Jeřábníkovi. Raketomet. No. Teď ho tady mám? Kde to je? To je hezký. To já si tady musím nějak poznačit. Takováhle okenatá budova. Když dojedu na konec, kam to dojedu? Asi někam, kde to vůbec neznám. Prčice, tady zase bedna. Podplácedlo, prosím, aspoň jednou, abych ho využil. Huda, vyslyšeli mě. Tak, a teďka si musím tady zjistit, kde jsem. Kde jsem našel ten raketomet, protože kdybych náhodou umřel, jo, což nepředpokládám, že se stane vůbec taková věc, tak abych sem zajel, vzal si ho a mohl udělat tam tu misi. Takže tady ta hnusná budova. Kdybych jel okolo, tak bych si asi všimnul téhle hnusné budovy. Taková hnusná barva. A samý okna. Tady se dá vjet dovnitř. Hnusná a velká budova. A na konci je plot. A běhají tam sportovci. Ty tam ale samozřejmě neběhají. Vždycky. No, takže to by mohlo být, co by to sakra mohlo být? A kde by to mohlo být? To nemůžu poznat na mapě v životě. Limuzína, jo. Co to má být? To se mi nezdá. Tady není nic, podle čeho bych to mohl poznat. Široká silnice, konečně. Takže hodně široká silnice. Tak to může být buď. To může být jedině na různých místech, no. Tak to je super. A tady je hned zatím autodráha. To budu asi dole. Když se podívám, sem je tady voda. Je tady voda. Aha. Takže konečně už něco vím. Takže když půjdu tady na konci od lakovny nahoru, tady tou uličkou. Od lakovny nahoru uličkou. To je stejně divný popis tohleto. Od lakovny nahoru uličkou. Pořád. Tak dojedu k hnusné budově. Je to ona. To není tak hnusná. To nebude ona. No, takže už jsem to stejně ztratil. No ale je to někde tak od dolní lakovny je to nahoru. Hele, tamhle. Nebylo to tady. Taky ne. Ne, já jsem to ztratil. Ale byl tam ten plot okolo. Barák s plotem okolo. Když jedu nahoru, velký barák a plot okolo. To by mohlo být tohle, a to je taky blbost. Těžko říct. No nic. Ale aspoň vím, kde přibližně mám hledat. No. A hlavně teď taky nemám šipku. Měl jít trošku doprava. To ještě trošku tady počekuju. No, taky otázka, jestli tu budovu vůbec poznám. Tohle není hnusná budova. A hnusnou budovu bych poznal. Taky není ona.
tohle má modrý okna, to taky není ono. Oni mi sebrali? Celou dobu tady byla hnusná budova, ty tady nikde není. Tady je. Tady je ta hnusná budova. Radši si to vemu. Do ruky si vemu plamenomet. Tak tady je ta hnusná budova. Tak když jsem ji našel i teď, dokonce se dá jet skrz. Jak se to tady jmenuje? VGPD. VCPD. Jsou si poldové. Je banka. A tady je voda. Podle vody to poznám. Už mi to nejede. Musím změnit auto. Tady je taková křivá divná voda, co to je za blbost. Takový nic. A od toho nahoru. Takže tady to, tady od té křivý nic vody nahoru. Křivá nic vody, voda nahoře. Tady je víc křivých vod. Ježíš, tak to mi taky nepomůže. Pomůže, už jsem to našel. Od křivý nic vody doleva nahoru. Jasně, tam mi bliká něco. Tam mi bliká unknown. Takže raketomet tam. No a já teďka musím najít teďka teda ty telefony, takže to je cesta doleva. Tohle jde nějak moc rychle, to volá policajty, to nechci. I to vypadalo jako plečka. Tam byla bedna, já ji viděl. Na mě si nepřijde, okamžitě si jdu vzít. Ježišmarja, se tam nedostanu. Byla tam vůbec, doopravdy. Zdálo se mi to. Tady nějaká chodba. Tu pěšky. No jo, nezdálo. Klíč, ten už mám, no. Tak to je fajn. To je power up. Nemám otevřenou nějakou jinou mapu, mně se to nějak nezdá. To nechci, já chci tady to pomalý. Tak. Takže já jsem někde a musím někam. Tak. Takže tam jedu. A oni mi ty šipky zase dají, až když budu už úplně u toho. Tamhle je bedínka. Ještě by se mi hodilo... No všechno mám, mě by se hodilo... Akorát životy by se mi hodily. Už mám přes 200 tisíc. Ježíš, já jsem dobrý. Mám i šipku. Ještě lepší. Už jsem myslel, že lepší být nemůžu, ale když jsem dostal šipku, tak... To je nářez teprv. A jemu si to tady od spoda. Kam šel? Sleduj ho. A myslím, že by bylo úplně nejlepší, kdybych tady počkal. Vůbec nikoho nesledoval. Protože pak akorát budu hledat zase ty telefony. Tohle nebude mít vůbec žádný význam. Tady někam jezdit, když tam ani nedojedu. A kdybych tam náhodou dojel, tak to zase failne. Mám sledovat nějakýho vola. No tam opravdu nedojedu. Kdybych se tady zasek třeba takhle, tak to chápu. Ale že tam nedojedu ani když se nezaseknu nikde. A už je to dobrý. Už je to v pohodě. 12 sekund. Doufám, že mě pošle zase někam dál. Ale já jsem ho dojel. Já jsem ho dojel. Tady jsem něco našel. Musí plamenomet. No. Ať mám sledovat pěšky. Mám
On jde tady přes tu zkratku, tam mě to zabije, ale já mám vestu, takže ještě trošku budu žít. A hlavně tam mám moji kameru, přes kterou nic nevidím. Takže abych to měl ještě těžší, tak se na to musí takhle. No nevím, jako když běžíme oba stejně rychle, tak ho nemůžu v životě takhle někam dosledovat. Mám ho vůbec sledovat, nebo jenom někam mám dojít? Nikdo neví. No asi jo. Šipka se hejbe, takže buď jede auto, anebo jde pěšky. Mám si vzít auto? Mám ho zabít, teďka. Teď ho mám zabít. Já bych ho radši rozjel. Že bych pokračoval v té misi. Ještě to nefejlo. Ještě nějak podezřele dlouho. Co se jmenuje? Ježišmarja, Poldo, nemotej se do toho, čemu nerozumíš, já jsem neměl plamenomet už. Tak jako to, co mě udivuje nejvíc na téhle hře, je to, co ona dokáže přichystat za situace. Přitom ta hra nic nemá, ta má pár zbraní a nic, člověk by řekl, že už ho to nemůže překvapit, ale to, že mu dojde plamenomet, když už potřebuje ještě dvakrát pifnout plamínek na toho posledního Poldu, který zařve a pak můžu jet do lakovny. To prostě to... Nevím, jak to ta hra dělá. Musí taxík. Musí tady ten krám. No ale je, pokračuju teda dál. Kdybych potřeboval ten klíč, co jsem tam někde našel navíc. Protože mu už mám epicky vysoký násobič krát 3. Kolik jsem měl minule? Krát 10 nebo 9. A jednu misi splněnou, takže... Ale furt jsem měl víc. Jsem nahrál nějakej 400, mám dojem. A teďka mám... 200 pade. Člověk pustí plyn, jede na neutrál a oni stejně nejedou. Stejně je předjedu a nabourám do nich. Tak, on tam stojí ten vůl. On čuměl na to, jak mě zavřou. A nehnul ani prstem, hlavně, že jsem ho zachránil před smrtí. To je vděk. To je vděk gangstru, tohleto. Teď omylem zajedu a... failne to. Co chceš? Třista litrů mám. Násobič krát 4. No a stačilo s tím pokecat. No. Takže já musím zase k telefonům a telefony jsou vlevo dole. Čili přibližně kousek od prostředka. Takhle nějak, kdybych jel, tak tam mám na ně narazit, mám takový dojem. Už by to ale měl být. Zas to není tady. Jak to, že to tady není? Tady jsou ty dvě uši, ty jsem našel minule. Jedno parkoviště, druhý parkoviště. Takový ten výkus nahoru. Výkus nahoru na mapě je dole nebo nahoře. To by to musela být normální mapa nějaká. A ne takovýhle změť 3 pixelů. No to tady prostě nenajdu, neuvidím. Já už to vidím. Jsem moc daleko. No tak asi o 2 bloky, jo. To je za blbost. Nehledám ty... telefony někde jinde. To
Tady to střihnu dolů. Tady jsem na té větší silnici. No oni mi prostě tu šipku nedají, ježiš, co by jim to udělalo? No to tady se běží po silnici. Lidi, kteří běhají po silnici jen tak, z ničeho nic, jsou zvlášť podezřelí. Nechcete mi říct, že mi zase baglim ještě šipky do toho. Tady je tlustý most, to vůbec tam nechci. Tady když přejedu ten hubenej dole, tak bych tam měl být. Jste to ono vůbec, nikdo neví nic. Hubenej most, přejedu hubenej most. To jsem přesně nechtěl, ale dobrý. No tady bych měl být. Tady nalevo. Nic není. Už mám šipku konečně. Vypadni. Až dolů jo, to bude někam jinam zase. Neříkejte, že tohle jsou ty telefony, kde jsem teďka byl. No jsou. No, tak já jezdím k jiným, než myslím. Já už nemyslím radši. Už mám zase tolik nábojů, že nevím, co s ním mám. Tak, co chceš? No jasně, mám ukrást cisternu, nebo co to je, nebo něco. Než jet moc pozdě, no, s tímhletím autem asi těžko, ale rychlejším jezdit nebudu. Aspoň, že to není na klasický odpočítávací čas, ale jenom na to, než někam dojede. Tak, nebo to bude autobus nějaký. To se nedozvím, protože tam nedojedu. Zkusím to zkratkou. No jo, je to autobus, nebo tady to. Zastav, já ho ani nedoženu. On jde ale rychlejš, než normální jezdí. Super, no, tak jsem aspoň viděl, no. A jemu nic do cesty nepřijede, on si může jet na plný koule. Stříhá si to tady, jak se bude chce. Konečně mu něco přijelo do cesty. Vyskočí sám ten řidič. Vyskočí. Mám vestu, mám. On to chce rozbít. Naskočí zpátky nebo mě chce zabít? Ať mě jde zabít, já ho rozjedu. Já chci mě zabít. Buď blbej a chtěj mě zabít. Hele, ale za stolik mě nemusí zabíjet. Ty hajzle. Tak, jdou po mně dva poludové. Takže mě zavřou. Já ani netrefím do dveří. Nebo bych se mohl jít taky přelakovat, než abych použil po mě tři, tak to je super. Takže já se jdu přelakovat, teď už to opravdu nemá smysl, když tak budou zátarasy. Neměl, kdybys mě zbavil poldu, nemusel bych jet někam do lakovny. Ježíš, tudy ne, to je moc široký. Do prčic, kudy to jedu. Na mostě zátarasy nejsou snad. Ale tady budou, to musím střihnout sem. Tak, dobrý, tady je to trošku bezpečí, tamhle je bedna. Si teďka brát nebudu, protože ta je v slepý uličce a potom už ji nenajdu, takže smůla. Smůla bedno,